Tady se hlásí Planeta Padouchů. Tentokrát já jsem v západním Walesu na nejkrásnější pláži světa v Rosyli. A přeju hezký den do Prahy. A já jsem zase doma jako klíčový zahraniční zpravodaj. Prostě sedím pořád v Praze, ale už se chystám, že vypadnu tady z té země. Nejvyšší čas, jo. Doufám, že Já bych někdy mohla brzy být už pojedu. zpravodajka pro turisty, protože tohle je úplně ideální místo, nejkrásnější pláž světa, nebo jedna z 10 nejkrásnějších. A tady, počkej, ukážu takhle, jo. Sledujete Jasný. to? A tady není ani noha. A proč? Protože prší. A protože ve Velsu to nemůže ani jinak být, podle mě. A je to krásný. A moc zdravím. Já si právě myslím, že to nemůže být ve Velsu jinak. Tam vždycky právě musí pršet. To je A základ. fouká, a fouká, evidentně fouká. Padá mi telefon, jsem si ho postavila tady na kamennou dýtku. Mimochodem, jsem tady zase v čase voleb, lokálních voleb. Budou tady zanedlouho. Projela jsem Birmingham, a to proto, že Birmingham zkrachoval. Představ si, No. tady krachují celé oblasti naším pohledem kraje. A Birminghamu a okolí se tohle podařilo. A teď je tam veliký napětí, jestli budou vypínat pouliční osvětlení nebo nebudou vyvážet odpadky, nebo jak to bude. Protože to, co řešíme v Česku ve velkém tom smyslu, co vlastně omezit, aby si měl dost peněz na důchody, tak tady už to vešlo v platnost, v praxi a vážně řeší, jakým způsobem se budou potýkat se sekerou, kterou vytvořili. A je to teda vlastně hrozně zajímavý. A viděla jsem mimochodem volební plakáty a tady vychází takové brožurky, ne, že přijdou ti trapně volební lístky, ale tam je napsáno, co jsou volby, jak se to dělá, jak vypadá volební místnost a samozřejmě seznam kandidátů. No. A myslím, že No. tentokrát to v těch lokálních volbách ty aktuální, alespoň v tom Birminghamu, nebudou mít jednoduchý. No, jak já to chápu, tak mají být i poměrně brzo parlamentní volby, zřejmě letos, ne? A díval jsem se na průzkumy a vedou labouristi, takže se sadí tvý oblíbený konzervativce. Ale představ si, mý oblíbení konzervativci, jak říkáš, není to pravda, tak teďko během 10 týdnů začnou posílat ty odmítnutý No, azylanty no, do no. Rwandy. Británie udělala smlouvu s Rwandou To a už bude dávno, tam teda posílat. mimochodem. Ano, ale teď to začne fungovat. Teď včera premiér Sunak říkal v televizi, že do 10 týdnů odletí první letadlo. Tady je vážně větrno, já se obávám, tady je vážně větrno, Paluško. Hele, a ještě mi řekni, kdo to vymyslel, tuhle tu věc. Tak to samozřejmě Kdo to, souvisí počkej, s... ne kdo, jak to vymyslel, jo, jak to No to vymyslel. Já jo, jsem ale měla kdo? za to, Kdo? že budou brát třeba Afričany, kteří jsou odmítnutí a budou je posílat do Rwandy. To by mi dávalo smysl, ale tak to není. Ta smlouva s tou Rwandou je postavená tak, že vlastně všechny odmítnuté azylanty budou postupně uklízet, abych tak řekla, do té Rwandy. A chci říct, že to je i na mě moc. Představ si, Je. že utečeš ze Sýrie do Evropy, do Británie, tam tě odmítnou a ne, že tě pošlou zpátky, protože ze Sýrii těžko někdo udělá o tomhle dohodu, ale pošlou tě do Rwandy. Tam jde Ano? o to, že oni prostě určili, řekli, že Rwanda je bezpečná, že se tam můžou uprchlíci vracet, protože v Rwandě jim nehrozí nic, jako žádný postih, což si teda nejsem úplně jistý. Ale dobrý, no, tak jako řekli to tak. A proti tomu samozřejmě protestují všichni možní a zařídil to tvůj největší kámoš a já si dělám tekon trošku legraci, ale vymyslel to Boris Johnson, podle mě, že jo, který když byl u vlády, a to je přesně člověk, kterýmu my se budeme věnovat za nějakou dobu, by to mělo být jako dílo, že jo. Takže my se vlastně k tomu vrátíme k projektu Borise Johnsona, což byl jinak teda po mém soudu Kašpar. Nebo Kašpar, jak to říct, to zní tak jako debilně, jo. Byl takový jako excentrický týpek, který vlastně v něčem byl i sympatický tím, jak se styloval před média, ale byl to teda typický mediální typ, který vždycky udělal něco, aby se do těch médií dostal. Ale to nemáš pravdu, no. Tohle je ostrý a já si myslím, že to souvisí s těma nadcházejícíma volbama, respektive se všema těma volbama, který teď v Británii budou. A mimochodem, podle mě, jim to umožnil vlastně i Brexit. Jo, že to, že prostě provedli Brexit, tak jim umožnil dělat takovýhle kroky. No. A já prostě... Ne, víš co, tady není úplně veselo. Já jsem teda v části, která je nesmírně
krásná, přenádherná, ale samozřejmě chudá. A bavila jsem se s místními a oni říkají, že například 30% všech školáků v Británii dosáhne na obědy zadarmo. Tak se říká, to je super. A říkají, ne, to není super. To znamená, že ta rodina, ne jedna osoba, ale celá rodina, nevydělá víc ročně než 20 tisíc liber. To znamená, tady fakt jako není veselo. A já nevím, jestli se to úplně ví. Ví, ale... Když se ví, to, ale... jenom před, připomínám to před těmi volbami, když, myslím, evropskými, když se bavíme o tom Brexitu a já nevím, Frexitu, tak jestli tohle se tak úplně ví, protože je to síla. Mimochodem, my jsme tady v takovém hotýlku právě na té nejkrásnější pláži světa. Žádný highlight, Pavluško. A museli jsme si přijít říct včera večer do recepce, aby nám zapnuli topení a teplou vodu a extra za to budeme platit. Takže jenom chci říct, že takhle to je. No to, že Britové jsou ze studeného odchovu poznáči na pražských ulicích, protože vždycky, když ostatní Italové a Španělé chodí v péřovkách, tak Britové už po Praze nebo po našem pásu chodí v krátkých rukávech. Ale je to pravda a já prostě, protože jsem asi víc liberál než většina lidí v Čechách, tak já si fakt myslím, že tím Brexitem nevyhráli. Možná vyhráli možnost rozhodnout o odchodu uprchlíků do Afriky, respektive odchodu ne, jako odeslání, že jo, nebo jak to budeme nazývat. Ale prostě nevyhráli a podle mě tohle jsou vlastně zoufalý kroky toho, aby oni ten Brexit trošku před svýma lidma ospravedlnili. Ale jenom bych se teda ještě vrátil k těm evropským volbám, který fakt asi jakoby můžou změnit tu Evropu. A všimně si, že spousta těch lidí, kteří o Frexitech a podobně mluvili, tak vlastně couvají. Nebo respektive ne, couvají tak, že by úplně jako nechtěli jako změnit Evropskou unii a pořád vykřikují, že prostě ji změní a udělají nový pravidla a tak dále a tak dále. Ale Marine Le Pen, kterou jsme už vlastně taky na ní pracujeme, a Giorgia Meloni, tak svým způsobem tu Evropskou unii nechávají tak trochu na pokoji. Říkám to správně? Je to tak, je to tak. Je potřeba si říct, že už nejsou považovaní za tu ty extrémisty nejextrémnější, ale že už je to standard, protože ti extrémisti nejextrémnější, myslím, že teď zbrojí právě do těch voleb leckde v Evropě a reálně hrozí, že vážně ta atmosféra bude jiná. Mimochodem jsem dneska četla třeba článek o tom, že ti, kteří chtějí z Nizozemska do Evropského parlamentu, třeba pojedou téma Green Dealu, tedy především toho hnoje, který zakázali těm chudákům zemědělcům v Nizozemsku dávat na pole. A je to jako vážně vyhrocený. Geert Wilders skutečně otevřel téma teda vážně pod stolem, to znamená ten hnůj. A to je jako obří problém. My máme jiný, ale oni mají tenhle a já se teda směrem k těm volbám dívám s velikou nervozitou. Mimochodem, všim si, že tady kromě toho, že ještě ukážu znovu nejkrásnější pláž světa, ano, takhle to tady vypadá. Nejenže fouká, ano. Ale tady začalo i pršet, ale všim si, já pořád vysílám, protože Pavluša, seš ostra. Protože planeta padouchu, kterou vám přináší Dataran. Přesně, no, přesně. Je to, já myslím, že jako v baru houstne dým, abych tak řekla. A myslím no, si, tak... že ty volby budou vážně strašně napínavý. A on houstne dým teda i na ukrajinské hranici, respektive, pardon, na rusko-ukrajinské frontě, beru zpět, žádná hranice. A naši oblíbení ukrajinští hrdinové i nový velitel alarmují, že bíjí na poplach, že vlastně Rusové postupují tam. I když to zase není žádný zatím úplně megadramatický postup, ale postupují, takže abychom se nakonec po evropských volbách a po britských volbách neprobudili do nový reality a nekupovali si byty v Portugalsku nebo Španělsku a tam potom zametali na důchod, protože je fakt, že zatím populisti posilují. A dneska jsem dokonce četl článek, že se jako vrací důvěra izraelských voličů k Benjaminu Netanyahuovi, tudíž i jeho manželce Sáře, takže asi budeme i další roky tady očekávat prostě příjezdy izraelského premiérského páru. Takže to opravdu pár je.
Přesně, i se špinavým prádlem. Takže se jako hotel Intercontinental nebo kde bydlej, asi spíš někde takhle nebo v nějakým, asi lepším, to by jako zase nebydleli, že jo. Saruna by v nějakým jako v obyčejným hotelu nebydlela, tak se tam můžou připravit pomalinku na zásilky velký prádla. Velký prádlo, bude velký prádlo. Z Jeruzaléma, no. Čili žádná radost to není. Na druhou stranu dneska se vydali jak zástupci Hamasu, tak Izraele do Egypta, tuším, jo, do Egypta. A vypadá to, že by se teoreticky už mohli na něčem dohodnout a že by nemusela pokračovat ta válka v Gaze, která fakt rozdělila znova veřejné mínění v Evropě. No. Ale tady začalo hustě pršet, Pavluško, jenom to říkám. Ne, v pořádku, tak toto. Tak jsi statečná. Ne, jsem statečná, ale chci ti říct ještě, když otvíráš tu ukrajinskou notu a izraelskou notu, že jsem se dneska dočetla, že náš další oblíbenec, neboštík, pan Prigožin, se stal takovou ikonou ruských teenagerů. Přijde mi to jako vlastně hrozně zábavné. To začali jsme nedávno Che Guevaru, no, kterýho máme všichni na triku, že jo, ať už je to jak v té souvislostech, tak teď to si představ, že ruský teenager nosí na triku Prigožina. Tak je to prostě rebel, no. Wagnerovci jedou. Podle my mě jsme bude o něm, nějaký. Když se podívá, jestli nás někdo kouká, doufám, že jo, že čím dál tím víc, tak když se podívají na Prigožinův díl, protože to je fakt jako zábavný týpek, jako byl to v podstatě neuvěřitelný chlapík, který nejdřív byl v kriminále 10 let skoro, že jo, nebo možná i víc, zhruba 10 let, pak se dostal ven, začal podnikat a prostě vybudoval impérium s pomocí svých petrohradských, respektive leningradských kámošů, i když on myslím, že vyšel ven a už to zase byl Petrohrad, jo. Takže on musel být tak ve stroji času a to víš, no, jako mimochodem nikdo netvrdí, že Prigožin byl hloupej. To jako nikdy si nikdy neslyšela, že by nebyl hloupej, že by teda byl hloupej, a že by no nebyl ne, tak schopný. On byl tak jako, vy jste to pochopila správně, on byl tak jako přirozeně chytrej, ale tak jako podle, tak no, nebudeme se lhát, no. Intelektuál to nebyl. A čouhala mu sláma z bod, nicméně je zajímavý, jak vlastně, přesně jak je to dlouho, to je rok, co s ním spadlo to letadlo nešťastný, v červnu to bude rok, nebo dva. No, teď je no, rok. No, my jsme s tím začínali nějak, že jo, takže... Takže bude to rok, co všechno spadlo to letadlo a chtěla bych říct, že trvalo rok, než se dostal na ty trička. Víš, to je zajímavý, to by někdo měl zkoumat, tyhle ty procesy. Ale to já přece zkoumám. Mezi tím, než se člověk, který je vlastně jako lupič a padou, to si nebudeme hlát, dostane na tričko, protože je to relativní. Tak to je taková zajímavost ode mě tady dnešně. Ano, ale to jsme přece řešili zároveň i v tom pořadu o Che Guevarovi, že jo, v tom díle, protože ta glorifikace prostě tam, lidi potřebují idoly, ať už to byly třeba svědci, myslím svědci jako svatí, kteří byli v kostelích a tehdy prostě každý člověk, když přišel do kostela běžnej věřící, tak si vybral toho v uvozovkách ministra pro určitou oblast, každý světec měl na starosti nějakou oblast života a ty svědci v podstatě byli vymalovaní na těch zdech proto, aby je lidi poznávali. Když to řeknu velice jednoduše a doufám, že nebudu muset vrátit diplom z religionistiky, byť jenom bakalářský. A to je podobný s těma moderníma věcma. Ty potřebuješ nějaký jako tvář někoho a to je prostě, pokud se stal Prigožin, já tomu vlastně rozumím, protože navíc jako je ještě tolerovaný tím režimem ještě pořád. Jo, prostě ruský režim se úplně nezřekl. A samozřejmě se budou objevovat nový a nový prostě příběhy o tom, jak se zjevil někde v praxi. Bude to jak s Elvisem Presleym, rozumíš? Protože kdo popírá to, že Elvis Presley žije, tak prostě si zaslouží prostě říkám z toho prdel, pardon, jsem vulgární. On umřel? Prostě... On umřel? To víš, že neumřel. Bydlí pořád na tom Tichomorském ostrově a občas se zjeví někde na Floridě a jednou dokonce, to se mi líbilo od Elvise, že jednou vykouk na nějakou paní z pračky. Jakože ona se dívala do pračky a Elvis vykouk z pračky. Já mám doma někde knížku, ale tady nechci, ale nemůžu ji najít, musím si ji připravit. Ta se jmenuje Elvis žije. A bohužel tam na konci je otazník, takže jako ta paní by byla příliš jako investigativní a v podstatě naznačovala, že Elvis umřel, čemu šele nevěřím. Jinak teda díval jsem se na to, co provádí Taliban v Afghánistánu. A je teda pravda, že jestli to je karma nebo Bůh nebo kdo, tak zase tam mají nějak záplavy, zase, prostě ty Afgánci trpí fakt čím dál tím víc.
A bohužel to není jenom odhnutí Taliban, i když jako hlavně. Jo. A právě nevládky a OSN bíjí na poplach, protože holky, které tam nemůžou chodit do školy, tak už ani nemůžou vlastně pracovat skoro nikde. Možná, že vlastně už vůbec nikde, protože tam to šlo postupně. Byla to taková ta, jak se říká, salámová metoda. Nejdřív ty nechali nějaký paní, říkám to ošklivě, ale ženy afgánský, prostě ještě nechali je na nějakých místech pracovat a teď už podle mě fakticky nemůžou dělat skoro nic, což teda v praxi znamená, že nemají příjem, což v praxi znamená, že jsou závislí na mužích z rodiny a to prostě žádná normální žena nechce, jo. Takže no, tomu by se budeme věnovat teď, říkám to správně. Je to tak, protože v pátek vyjde další díl našeho podcastu Paruch nebo hrdina, který pro nás i pro vás, doufáme i pro vás, připravuje Dataran. No. A bude to pracovně nazývaný díl Pán Talibán. No, protože my jsme, a teď to můžu vysvětlit, no, my jsme vlastně v Čechách nenašli, respektive jinak, my jsme nenašli nikoho, koho by lidi v Čechách univerzálně znali. Samozřejmě každý Čech patrně zná Usámu bin Ládina, který tam teda se taky mihne, jo, v tom příběhu Talibanu, protože tam je důležitý, ale předpokládám, že málo kdo zná Mulu Umara, což byl takový jednooký legendární no doteď, to platí do pátku, protože kdo si to pustí v pátek, no, přesně. Tak už všichni budou vědět, kdo byl. Hele, ale zase jo, Mula Umar, prostě já vůbec nechci hájit Taliban, ale v podstatě to byly různý generace, které různě přistupovaly k tomu problému. A já začínám mít pocit, že ta poslední talibanská generace v podstatě jako převzala tyto špatný ze západu jistý paštunský kultury. Jo. Pavlučko, třeba, ale to s tebou nebudu souhlasit. Tam od prvopočátku, od těch prvních, co tohle možná mysleli trošičku jinak, ale vymysleli, tam to jako začalo. To zase si pojďme říct. Jo. Já bych nikoho tady v téhle souvislosti nezmiňovala a tím prozrazuji, že to je jeden padouch vedle druhýho. To si pojďme říct. Takže tam budou jiná překvapení v tom díle, než že byste se dočkali toho, že snad někdo z nás pochválí kterýhokoliv z těch chlápků, co tam aktuálně mimo jiné týrají ženy. No tak mimo jiné, no tak jako... Velmi mimo jiné, dá se to tak říct, no, velmi mimo jiné, samozřejmě. Ano. No tak víš no. Co, jako, tak my jsme se o tom bavili, když jsme se o tom bavili předtím, nebo teď se o tom bavíme, tak vlastně jsou to takový jako ošklivý, nebo ošklivý, no jo, takový jako kluci z venkova poměrně zaostalýho, který bys možná potkala i třeba někde na nějaký slovenský zapadlý vesnici, který by ti vysvětlili, že ženská má být uplotný, přikovaná řetězem a tam to teda v tom Afganistánu ještě zrealizovali. Takže... Podle mě se to řada lidí myslí, nebo řada mužů myslí, i třeba kolem mě někde chodí bydlej, ale oni to takhle neříkají a nemají v zádech zákony. Takže, no právě, jo. Jenom chci říct, že to nejsou žádný velký, nebo nebyli to žádný velký islamisti. Nebyli to lidi, kteří bojovali za globální islám, protože jenom prostě Usáma bin Ládina tyhle ty kluci, to je úplně jiná liga, nebo a hlavně mají jiný záměr. Jo. Oni samozřejmě s těma ženama by asi dobře úplně nezacházeli, což o to. Ale jejich záměr je vybudovat prostě umu globální obec, má jaksi ten arabský pojem, globální obec muslimů, který by žili podle pravidel, jak si je představují oni. Zatímco Taliban v podstatě dlouhou dobu a vlastně až doteď většina Talibanců chce, aby tohle se dělo u nich doma. Aby prostě Afganistán se změnil v takovou hodně ultrakonzervativní říši. A já si troufám říct, že takhle konzervativní to vlastně v islámu nikdy nebylo. Jo. Prostě jsou takový návraty, všichni se snaží vrátit tomu zlatému věku, ať už islámu nebo čehokoliv jiného. A já to těm konzervativcům, populistickým konzervativcům nevěřím. Já to věřím normálním konzervativcům. Margaret Thatcherový jsem to věřil taky, teď koukám tady na její knížku a když si to vezmu kolem a kolem, tak já jsem vlastně souhlasil skoro, nebo souhlasil. Nic mě tam nepohoršilo. Nic mě nepohoršilo, nic nebylo mimo mainstreamový demokratický názor. No. I když bych spoustu věcí prostě řešil jinak, zvlášť třeba v ekonomice nebo sociální oblasti. A teď nechci, kdo jsem já, abych mluvil o Margaret Thatcherový, už se vracíme do té Anglie. Ale je fakt, že prostě ta doba se posunula a ty lidi jsou čím dál tím větší populisti a slibují věci, které nemůžou splnit a
to před těma evropskýma volbama prostě budeme poslouchat pořád, no, že budeme prostě No. vozit migranty do Afriky, budeme vlastní trhy prostě zásobovat vlastním zbožím, nebudeme nic dovážet, což je proti smyslu Evropské unie a etc. etc. No. Takže nás čekají vlastně, já jsem tak jako vždycky trochu pesimista, tak jsem čím dál tím pesimističtější teda. No, protože jsem já teďko mimo Prahu, ale já už přijedu. Neboj se, přesně. Zase bude veselo. V každém případě v pátek vyjde náš Ano. talibánský díl. Pán Já Talibán. jsem ráda, že se znovu uvidíme, Pavluško, za nedlouho. Přesně, uvidíme, Za 2 dny. Těším se na tebe. A děkujeme, že jste byli s námi. To byla Planeta ano. padouchů, kterou pro vás přináší Dataran. Tady je Pavlína Wolfová, tam někde daleko je Pavluša Novotný. A děkujeme, jestli jste si koupili ten podcast. Je to důležitý, protože se můžete jenom díky tomu dost významně informovat v mezinárodní politice a vůbec na světě. Mimochodem, No. tady je fakt zima a fakt prší. A ještě jednou vám ukážu tu nádhernou pláž, protože to fakt stojí za to, ano. A co je na tom největší jízda, opakuju, ani noha. Na A to nevadí, že prší a je strašná zima. Prostě takhle to vypadá ve Walesu. A mluvila si tím jazykem tam? Já jsem tam byl jenom jednou na cestě Ne, do Irska. Oni tady tím jenom mluví, ale podle mě vážně jsou sami na světě, kdo tomu rozumí. A tady No je to jasně. i napsaný všude, ale o tom příště. Mějte Dobře. se hezky. Děkuju. Díky, Pavluško, náschle. Čau, čau. Pokud chcete znát příběhy politiků, kteří žijí s kočkami, radí se s mrtvými psy, zahrabávají vlastní děti do písku, anebo spí s příbuznými a třeba zkoušet pochopit jejich motivace, proč to dělají a často ani neskrývají, něco to stojí. Konkrétně 149 korun měsíčně. Tím říkáme, že děkujeme, že s námi jste. My jsme s vámi taky rádi, ale když si koupíte předplatné, naše vztahy to jen vylepší. Předplatit si nás můžete na Hero Hero, Patreon a Gazetisto. Děkujeme, pokud zvažujete vytáhnout bankovní kartu, protože ano, pleny a politiky je potřeba jednou za čas vyměnit ze stejných důvodů, ale možnost kvalitní zábavy a poučení je moudré si zachovat. Jsme tu a děkujeme vám za přízeň.